Dobrý večer. Já jsem z malé jihomoravské obce, která se jmenuje Čejč. Možná to znáte, pokud máte rádi nekolkovaný alkohol. A tady v Praze bydlím asi 4 roky a docela se mi tady líbí. Akorát jedna věc mě v Praze udivuje. A to jsou pražský holky. Já mám pocit, že tady mám úplně jiný kamarádky, než jsem měla doma v Ázii. Toto typem pražské holky je moje kamarádka, která se jmenuje Nikola, ale říká si Nikol. A to je to nejdůležitější, co o ní potřebujete vědět. Nikol je taková ta holka, která bydlí v centru a na Instagramu. Nikol je taková ta holka, kterou každá z vás zná, anebo někdy potkala a vlastně ji trošku nesnáší, ale zároveň ji má ráda. Nikol je úplně skvělá holka na party, protože když jdete na pařbu, tak si nekoupí cigára, protože teďka jsem četla, že moje tělo je vlastně taková jako svatyně. Jsem to četla na nějakém blogu nebo v Bibli, už nevím. Každopádně prostě jsem bohyně a už prostě je to o tom, že se rozhodnou, že nekouří, se rozhodnou, že nebudu kouřit, tak prostě nebudu kouřit, to o tom rozhodnutí. Potom sockuje cigára. A nebo se rozhodne, že hubne, takže si objedná salát, potom se trošku opije a udělá: prosím tě, mohla bych si půjčit jednu hranolku. A nebude ti to vadit. Přísahaj, že ti to nevadí. Přísahaj, že nejsem tlustá. Nemáš ještě cigáro? Ty už nemáš. Můžu vykouřit tu hranolku? Každá z vás zná holku, jako je Nikol. Takovou, kterou se jste v hospodě a všechno je v pohodě. A Nikol má skvělý nápad. Já vím, co budeme dělat. Budeme hrát na pravdu. A všichni si řekneme, co si o sobě myslíme. No, ale když jí to řeknete, tak se samozřejmě urazí a napíše na Facebook nějaký pasivně agresivní status jako: kdo zavinil tvůj pláč, není hoden tvých slz. Každá z vás zná někoho, jako je Nikol. A pokud tady sedíte a říkáte si: já neznám nikoho, jako je Nikol, pak vy jste Nikol. Nicméně, já mám s Nikol něco společné a myslím, že všechny holky. Když se ožerem, tak rádi žerem. Já se snažím jíst zdravě, ale mám jeden takový nešvar. Když se opiju, tak mám hroznou chuť na KFC. Nevím, čím to je. Možná tím, že alkohol zabíjí mozkový buňky. Ale zkrátka nedávno se mi to zase stalo. Bylo asi 3 ráno, jsem se trošku ožrala. Šla jsem do toho KFCčka a byla jsem v takovém tom stavu, kde je vám úplně jedno, kolik má co kalorií. Protože kalorie se nepočítají, když potom zvracíte. A to není bulimie, to je pátek. Tak jsem si koupila to jídlo, tu krabičku samozřejmě sebou, aby před doma mě nikdo nebude soudit. Ale než jsem stihla odejít, tak jsem potkala kluka, který mě oslovil. Protože myslím, že muži vycítí, když je žena připravena udělat chybu. A ten kluk mi říká: já vím, že já nejsem ten pravý a ty nejsi ta pravá, ale to nevadí. Tahle noc může být ta pravá. Pojďme se projít, pojďme si povídat o našich snech, o našich problémech a uvidíme, kam nás ta noc zanese. Jak jsem se na něj podívala? Podívala jsem se na svoji KFC krabičku. A ta krabička ke mně promluvila a říká mi: be smart! Já si říkám: máš pravdu, koloneli Sandersy. Jsi moudřejší než Dalai Lama a rozhodně lepší wingman. Tak jsem šla domů, zachovala jsem se jako dáma, snědla jsem to koře v posteli holýma rukama. A ráno jsem se probrala, bylo mi samozřejmě blbě, nevěděla jsem, co mě řeže dřív, jestli čočky tanga nebo svědomí. Podívala jsem se na noční stolek, tam to vypadalo jako v kurníku po nájezdu zombies, kosti, chrupavky. A říkám si: co jsem to zase udělala, ty vole, budu tlustá, ale nebudu těhotná. To je pozitivní. Rozhodně lepší být tlustá, než těhotná a tlustá. Rozhodně lepší zvracet z alkoholu, než zraní nevolnosti. Takže holky, seznáme. Když to třeba někdy přeženete a budete mít pocit, že máte hroznou chuť na nějakýho kluka, tak si uvědomte, že co doopravdy potřebujete, je longer.
Děkuji.